určitě ne. Všimli jste si, že slovo more vzniklo z... Prostě slovo more vlastně vzniklo z anglického slova. To polovina cigánů asi neví, protože more je vlastně odvozenina od slova more, jako víc. A kdo by nevěděl, kdo je more, tak je to chlapče. Třeba čávo je cigán. Nebo ono to má víc významů, já to mám, protože mám kámoše ze Žižkova, takže on mě to učí, jakože čávo je cigán, Dick je prostě péro, cháskár je jako vyhulmy, kár dominži je třeba jako prostě dominži a pak co tam ještě znám. Což tam znám. Já znám ještě hodně jako dobrý, když mi někdo řekne cháskár dominži, tak jako Dick není péro, Dick je péro, kámo. Jako dobrý je to koukni, ale tak jako tak jak je teda u vás je. Tak hej bro, znáš? Hej bro, koho znáš? Dominika. Já nevím, jak se jmenuji. Daniel Tříska se jmenuje. A byli na Žižkově. Díky říká, že gáč říkají moda a sám. Pele je pero. Ahoj Aničko. Pele je pero. Však tak jako dobrý, já to beru jako i Dick jako pero. Já to beru já to beru z toho, já to zase beru z anglického. Já beru všechno vždycky tak jako z angličtiny, protože ono to tam tady vzniká. Zklamal si mě. Proč ne? A nemusím tak s posokama, abych si tě tak všiml. Taso. Kam mám ty, jak tam máš emoji toho ninju a to, ale a nejdeš do pí. Potom tě rozpřijmu. Ne, nepřijmu ti nic. Kolik tě? Bude mi 20 za 4 dny až 4 měsíců. Kaj tuke o karte kirňol. To, co jsi vyblila. Karteňol. To je nějak zaklínadlo, vole. Připoj mě, nejsem hejtr. Asi to je v pohodě. Říkaj, něco Dominik psal. Žábu. Že Andre. Kámo, to, co na mě vybalujete. Bro. No dobrý, já se dám potom. To, co na mě vybalujete. Počkej, já nevím, jestli se na mě tebe, tak já si jdu. Tak já půjdu na Brawl Stars, ty vole. Jo, já půjdu dát asi Brawl Stars, kámo. Půjdu aspoň to. Když tak právě fanoušek Slávie. Připomně, kámo, no tak se zeptej, jdu do Mostu v sobotu. Tak to já nebudu zrovna doma. Já nejsem v sobotu doma už. To už budu to. Ale jestli chceš, tak mě můžeš potkat, ať to napíšu radši do toho. Ty jsi cigán. Ne, já jsem gáďo. Aby to prostě pro všechny bylo jasné, já jsem gáďo. Kolik Judoslavě. Že Andre Bull. Co to kurva je? Máš už jak to FIFA. Kámo, neuráží to mě oči. To já nevadí, kámo. A Cigán by se tak nechoval. Cigán by se tak nechoval, ne? Ale já jsem normálně kámo gáďo. Co ti je, mada? Ale jestli napíšeš, jestli mi někdo napíšeš, že mám oček to FIFA, tak jde do bloku rovno, protože to není hezký. Ještě tak, kdo tady na tom streamu, je tady 300 lidí, tak kdo mě ještě nesleduje na Instagramu, na kterém se jmenuji Tomík TOMIQ haha, tak mi tam dejte sledování.
Jak to všichni koukají na netu, Morechcípam. No jo, no, protože nikdo neumí, je to ne. Kamo, dobrý. Já to nebudu už ani blokovat, to se ublokuju. Dokud si chodíš do provaky. Kámo, přestaňte říkat. Ale já ti dám nové. Bababam. Počkej. Tady. Cože, já tady ještě to neučet. Bababam. Kámo, to je jeho starý účet, kámo, to si děláš prděl. Co? To je jeho starý Brawl Stars účet. To si děláš prděl. Co? To si děláš prděl. Danko, a to je který? Když ho mám maximálně 13 win streaku, no tak to je teda pěkně slaboch. Kámo, to si děláš prděl. Tak to je husí, kámo. Dobrý brati, dodat kámo jeden win showdownu. Koukaj po arku. NPC, co píšete NPC, Mara. Gáče skurvený. Kámo, to si děláš prděl. To je jedno, že slabá baterie, to mě absolutně nezajímá. Buzera, to je skurvený. Cigáne hnusnej. To je cigán, vole, mlátil bych cigány. Roblox to je bludhra. A sorry kámo, tak trošku lidi dobře, tak jdem za jinýho. Počkej, máš nějaký na tom skin, bráško? Ne, ty nemáš ani skin na tom. Se divím, kámo. Době já jdu za tohle kokota. Tady za tohle negradu. Ty do jaké ty chodí, nepoču. Okay. To je spíš strašně divný jako hrát takhle. Já jsem zvyklý normálně hrát na... Ježíš, tady je Kit, no tak Kit je tak... Ty negre, ty skurvený negre. Ježíš, mlátil bych tě. Strašně bych tě, kámo, chtěl mlátit. Nazdar. Kámo, nebuď rasista, ale já to myslím v dobrém, jo? Kdo by nevěděl, tak já to myslím po dobrém. Já to negram. Rasista, já jsem nikdy nebyl rasista, já to myslím úplně... Toho negra myslím jako... Pocen ty skurvej negre. Nazdar, Pipinko. Ty zmrde. Ty mrdko, hnusná cigánská. Když tak my normálně ve třídě nadáváme, jo, cigánsky. Kdo by nevěděl, ono mi to zabije. Prosím, ať je to win. Tak rare start drop. Dobrý, hele tak. No, ale máš na 13300. Já se jdu logovat na účet. Zmrt forever. To je můj druhý účet. A asi to. Já to myslím v pohodě, to, když tak to negraju. Kdo by neviděl. Jo, claim. Tady si claimnu ikonu. Tak tady jsem nebylo hodně dlouho, ale... Jo, dobrý. To chápu. A? Upgraded. Týpek chodí na zvláštní moda a je mu tak 15. Mně je 19, bráško.
Je nechce ale hrát. O, start drop. A to byl pěn. To si až prdě. Kámo, co? Kámo, cože? Ježíš, tady jsem dlouho nebyl. Ježíš, to je tak divný prostě být na starých. Já nechci, kámo, nic platit. Brosky. Ženě, ne. A dáme Patrix. No tady to... Tady už jsem byl. A tady... Bylo to furt zůstalo. A tady je můj... Ale hoši nevíte, co dělat. Tady jsem, kdo hrál dřív Brawl, nevíte co s tím. Já potřebuji totiž tady ten... Já totiž potřebuji tady ten účet unlocknout, nevíte jak na to? Protože když kontaktuji takový support, tak mě už ani nechce dát na support, což mě docela dost sere. Nevíte, jakoby, jak na to? Dobře, to nepřijmu to, kam já fakt nebudu konec někým streamovat.